encuentro una paella. Tak já vás zdravím, dámy a pánové. Bouka nám vítr jak píča. Prostě je tak Černobylu, ale nic se nezměnilo vůbec. Fakt se nic nezměnilo. Akorát já jsem zpět. Pro někoho je to možná dobře, pro někoho je to špatně. Nikdo mě totálně nesnáší, nikdo mě má rád, někdo je rád, že se vrátím. Chceme začít prostě odznova. Na tom kanále nebudu samozřejmě pracovat sám. Budu mít stříhače, budu mít kameramany, budu mít všechno, mám auto. Myslím si, že to bude dobrý začátek. Mám připravený strašně moc challengeů, který jsem chtěl splnit tenkrát. Jenže prostě ne, to nešlo. Jenže ne, prostě to nešlo, vole, protože všichni na mě srali. Nikdo nepřišel. Že teď jsou lidi, teď jsou peníze, teď to bude dobrý, ti říkám. Tohle to je Svoby. Čus vědět. Ten mi bude pomáhat jak s videama, jak s programem a jak se samotnýma vlastně úkonama, co v těch videích budeme dělat vlastně, všechny nápady budou vznikat od nás. No, má taky kanál, na který budeme natáčet společně se mnou, je to víceméně o kolech, tady budou taky různý věci, myslím si, že se máte vážně na co těšit. Chceme začít uznova. Prostě nový začátek. To auto couvá. Fučí jak piča, zima jak piča. Bus prostej, protože jsem se sakra rozjel. A já doufám, že tenhle ten styl se vám bude líbit. Protože nějaký Danimar. Co to bylo za ženskou do píči? Co to bylo? To byl nějaký muzer, ne ty vole? Muzeři vole. Co to je? Nevím, jak vycházet videa. Opravdu úplně random. Třeba jednou za měsíc, ale budou vycházet. A budu tady stále s váma. Jaký budou změny na kanále? Asi žádný. Možná jenom přejmenování se, no. Už tam mám přejmenováno na DKN, což znamená Dukino. Proč takovýhle jméno? Protože jsem kokot! No, já bych tomu řekl akorát jenom to, že bude to velký. Jak budem točit na tenhle channel, budem točit i na náš channel. Myslím si, že to bude velký, rozjedem to ve velkým. Všechny nápady, co bude mít, budem točit sem na tenhle channel, co bude v okolech, budem točit na můj channel. Jednoduše kola, bajky, možná něco s autem. Tady channel Bike Brothers a... Nebo kluci na tvrdo, viď? Bike Brothers a... Všechen zbytek u mě. Všechen zbytek tady. Samozřejmě rozjedeme vaše oblíbené série. Zvrácený příběhy, GDV. Ask Danimar, ty dlouho nebyly, máme hodně asků, že jo? Co jsme dělali s hostama, tak to můžeme zase z něho posunout dál. Mohli by být další DZka, jak jsem tomu říkal, kde mluvím o daných tématech. Tam se to lítalo. Hlavně, budeme točit s dětmi na táborech, budou zase nové věci, nové typy a tak dále. Prostě už to nebude tak suchý a já doufám, že budu dělat první, poslední pro to, aby to vyšlo. Jenže teď se s vámi jenom můžu rozloučit a čus! Dobrý, je tady pes.